Bartosz Czauderna, jeho plný jízda, strašně vypleštěný na 15. Ježišmarja. Tak to byl strašný polet. Já vám to říkal, kdo tady není, tak to neuvidí. Bartosz zabíjí právě všechno, co je v placebotu. Teď si tenhle centrík bude ještě muset popravit, ale vzhledem k tomu, že už má tak 6 centrů, tak nemusí být moc ve stresu, je ta skvělá space. Tak to je peklo od Bartosze! Ježišmarja! No tak vůbec nepotřebuje už 45 sekund na jízdu, aby zajel! Triky můj! No však to je celá velká paráda! Ježišmarja!